tomto videu si ukážeme, jak řešit soustavu kongruencí. K tomu nám bude sloužit takzvaná čínská zbytková věta. Mějme pro příklad takovou tu soustavu. X je kongruentní 2 modulo 3 a x je kongruentní 5 modulo 7. Neboli hledáme takové číslo, které když vydělíme trojkou, zbytek bude 2, a když ho vydělíme sedmičkou, zbytek bude 5. Kromě toho, že bychom tohle číslo mohli zkusit najít tím, že budeme typovat, můžeme použít čínskou zbytkovou větu. Neboť u větších soustav s většími čísly by se postup typování stal extrémně nepraktickým a zdlouhavým. Toto x můžeme odhalit tak, že budeme chtít, aby bylo rovno 7 krát něco označíme n1, krát 7, kde to 7 je tady z té druhé kongruence, hned uvidíme, proč je to výhodné takto zapsat, plus n2 krát 3, kde trojka je z první kongruence. Výhodné to je proto, že pokud se podívám na toto číslo, tak pokud ho modulíme trojkou, čili x je kongruentní n1 krát 7 plus n2 krát 3, tak vidíme, že druhý výraz má zbytek podělení trojkou nutně 0, protože jde o násobek trojky. Čili nám zbyde jenom n1 krát 7 modulo 3. Ale my víme, že n1 krát 7 modulo 3 musí být 2, neboť to je takto zadané. Takže musíme vyřešit tuto kongruenci. n1 krát 7 je kongruentní 2 modulo 3. Analogicky, pokud celé x zmodulíme sedmičkou, tak n1 krát 7 tentokrát bude 0, neboť je to násobek sedmičky. Takže dostaneme, že n2 krát 3 musí být kongruentní 5 modulo 7. Opět, abychom splnili zadání. Vyřešme tedy obě tyto kongruence zvlášť. Nejprve n1 krát 7 je kongruentní 2 mod 3. Nyní vynásobíme obě dvě strany rovnice 7 na minus první. Takže dostaneme 7 krát 7 na minus první je kongruentní 2 krát 7 na minus první modulo 3. Ale 7 krát 7 na minus první to je 1, takže máme n1 je kongruentní 2 krát 7 na minus první modulo 3. Nyní tedy musíme zjistit, co je 7 na minus první v modulo 3. Neboli hledáme takové x, že 7 krát x je kongruentní 1 modulo 3. To nám slouží v minulém videu probraný Euklidův algoritmus. Máme tedy 7x minus 1 je násobek trojky, neboli 7x minus 3k je 1. A teď vezmeme sedmičku, vydělíme ji trojkou, dostaneme 7 rovná se 2 krát 3 plus 1. Tady vidíme, že hned v prvním kroku vyšel zbytek 1 a odsud vidíme, že 7 krát 1 minus 2 krát 3 rovná se 1. A původně jsme hledali x, že 7x minus 3k rovná se 1. Takže vidíme, že máme 7 krát 1. Čili naše x je 1. A to je přesně inverze k sedmičce v modulo 3. Takže můžeme psát n1 je kongruentní 2 krát 1, což je samozřejmě 2 modulo 3. Čili za n1 můžeme vzít třeba dvojku. A nyní vyřešme druhou kongruenci, tedy n2 krát 3 je kongruentní 5 mod 7. Obě dvě strany rovnice vynásobíme 3 na minus první a dostáváme, že n2 je kongruentní 5 krát 3 na minus první modulo 7. Čili hledáme
inverzi ke trojce modulo 7, čili hledáme takové x, že 3x je kongruentní 1 modulo 7. Neboli 3x minus 1 musí být nějaký násobek sedmičky. 3x minus 7k rovná se 1. A opět dělíme sedmičku a trojku, takže dostaneme úplně ten samý výsledek. A 1 rovná se 7 krát 1 minus 2 krát 3. A tentokrát jsme hledali takové x, že 3x minus 7k rovná se 1. A tady vidíme, že máme 7 krát 1 minus 2 krát 3. Čili naším x je minus 2, ale to je v modulu 7 to samé co 5. Dostáváme tedy, že n2 je kongruentní 5 krát 5 modulo 7. 5 krát 5 je 25 a to je v modulu 7 rovno 4. Dohromady tedy vidíme, že x, které bylo n1 krát 7 plus n2 krát 3, je 2 krát 7 plus 4 krát 3, což je 14 plus 12, což je 26. Jednoduše ověříme, že 26 splňuje obě rovnice z naší soustavy, protože 26 je kongruentní 2 modulo 3 a 26 je kongruentní 5 modulo 7. Řešením je tedy x je 26. To ale není jediné řešení naší kongruence, neboť když k danému řešení přičteme součin všech našich modulů, v našem případě trojky a sedmičky, čili plus 3 krát 7, 26 plus 21, opět dostaneme řešení naší kongruence. Proč? Protože pokud uděláme x modulo 3, tak vzhledem tomu, že 21 je násobek trojky, tak podělení trojkou dá zbytek 0. Takže v modulo 3 úplně vypadne. A analogicky pro sedmičku. Nemusíme ale přičítat jenom jeden násobek, ale můžeme přičítat libovolný násobek 21. Takže všech nekonečně mnoho čísel ve tvaru 26 plus 21k řeší naší soustavu. Důležité je, že pokud jsou tyto modula nesoudělná, pak má naše soustava vždycky řešení. A vždycky jich z právě uvedeného důvodu má nekonečně mnoho. Velice obdobným způsobem bychom řešili, i kdybychom měli 3 nebo více kongruencí. Mějme například tuto soustavu kongruencí. Opět vyjádříme x ve velmi podobném tvaru. Pokud budeme modulit 15 nebo 17, tak chceme, aby první člen vypadl. Analogicky, když budeme modulit 7 a 17, tak chceme, aby vypadl druhý člen. A analogicky, když 7 a 15, tak aby vypadl třetí člen. A ještě k tomu všemu chceme, aby n1 krát 15 krát 17 bylo kongruentní 6 mod 7. Dále n2 krát 7 krát 17, aby bylo kongruentní 8 mod 15 a n3 krát 7 krát 15 by bylo kongruentní 4 modulo 17. Teď se každá z těchto rovnic opět vyřeší zvlášť. První vynásobíme 15 na minus první a 17 na minus první, najdeme inverze a spočteme n1 a stejně tak pro n2 a pro n3. A to je pro toto video vše.